právě jsme v nějakém starém filmu černobílém, tak v takových těch hororech starých, třeba z 1950 a podobně, úplně třeba v těch prvních Drákulech a tadyto. A my jsme teď jakoby v nějaký vesnici, řeknete tady úplně temný, ty tak řekne třeba kropy. No, prostě procházíme toho, prostě musíme pátrat prostě. Musíme to tady zkoumat, protože tady jsou různý záhady úplně těch lidí, co tady žijou. Tady jsou divný kulty nebo co. No, to je prostě, když všechno je tady dokonalý, že to tady prostě nemůže být dokonalý, tak není. Takže to je prostě úplně jasný, že to je nějaká zvláštní. Teď zacházíme na cizí půdu a možná se nám něco stane. Musíme se si chvíli komentovat, prostě když náhodou tady všude nastražený léčky. Tady pasti. Teď nás tady můžou v téhle džungli kdykoliv zabít. Musíme se z toho dostat. Prostě nedozlakaj. Dostali jsme se do uličky a už jsme z toho ven. Zbytek bude pokračování potom za chvíli. Konec jsme se tak moučíme. Kurva, co se to děje? Skropilo se stala nějaká příšera, kurva, je z nich zombie. Koukejte! Ne! Na mě útočí, nechci! Ne! Do prdele! Někdo nás už nakazil! Už je u mě, nemůžu už dál! Au! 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 Ty prý zombie! Kurva, zkuveme ruku, bude ze mě taky zombie.